Za 20 let se tento živý bůh stane obyčejným biologem v západním obleku. Ale v roce 1926 usedl 25letý Hirohito na trůn jako posvátný symbol národa. Mohl jediný člověk, kterého miliony uctívali jako božstvo, zastavit blížící se katastrofu? Nemohl. Trůn vyžadoval krev a poslušnost. Ve 20. letech žilo v zemi přes 60 milionů lidí. Stát každého občana od prvního nádechu cvičil k radostné smrti za panovníka. Ve školách se děti denně klaněly jeho portrétu. Císařova vůle znamenala zákon vesmíru. Právě tato slepá víra v roce 1931 vrhla masy prostých rolníků do asijských stepí. Mandžusko hořelo. Celá společnost dobrovolně pochodovala do propasti. O 14 let později padla opona. Zvuk lidského hlasu z rádia poprvé v historii rozbil letitou iluzi o nehmotném stvořiteli. Zněl vysoko, zněl trhaně. Božstvo mluvilo prastarým dvorním dialektem. Obyčejní Japonci jeho slovům sotva rozuměli. Vyhublí lidé v troskách měst stáli bez hnutí u přijímačů. Dusivé ticho prořízl ostrý praskot statického šumu. Následoval historický rozhlasový projev 15. srpna. Hirohito promluvil k národu a veřejně vyhlásil bezpodmínečnou kapitulaci. Spálená města, radioaktivní popel, 100 000 mrtvých. To byla realita. A přitom vše začalo snem o velkém impériu a nadvládě nad Ázií. Posvátná vůle panovníka v roce 1931 uvrhla miliony obyčejných Japonců do mandžuských stepí. Národ pohltila militaristická euforie. Masakr v Nankingu v roce 1937 naplno ukázal temnou tvář expanze. Následoval útok na Pearl Harbor. Účet za vůdcovské ambice však platili obyčejní lidé. Synové krváceli v džunglích, rodiny doma hladověly. Pak se nebe nad Japonskem roztrhlo. Americké zápalné pumy měnily celé čtvrti v ohnivá pekla. Vzduchem se těžce šířil dusivý zápach spáleného dřeva a seškvařeného lidského masa. Lidé se dusili v troskách. Atomové bomby svržené na Hirošimu a Nagasaki následně vymazaly z mapy celá města. Během několika dnů zahynulo více než 100 000 lidí. Z celých generací zbyl jen prach, stíny na zdech. Srpnový vpád sovětských vojsk do Mandžuska pak zasadil hroutící se zemi poslední drtivý úder. Zatímco sovětské tanky drtily poslední zbytky mandžuské obrany, přeživší obyvatele Tokia zastihlo 2. září 1945 uprostřed trosek. Jejich vůdci ve stejnou chvíli podepisovali dokumenty o bezpodmínečné kapitulaci celé země. Ceremonie probíhala na palubě americké bitevní lodě. Ocelový kolos o výtlaku přes 45 000 tun vrhal na japonskou delegaci obrovský stín a svou masou drtil v poražených jakoukoliv myšlenku na další odpor. Komu teď měli vládci nekonečného spáleniště poroučet? Staleté impérium padlo. Miliony lidí ležely mrtvé nebo bloudili bezdomova spálenou krajinou. Propast mezi elitou na lodi a zbytkem národa snad nikdy nebyla hlubší. Vlivní muži ve fracích sice skláněli hlavy před cizími generály, ale dole na ostrovech dýchali obyčejní Japonci jedovatý prach vlastních domovů. Hirošima a Nagasaki nepředstavovaly pouhé zasažené cíle na vojenské mapě. Atomové záblesky obě města proměnily v obrovská doutnající krematoria plná zuhelnatělých stínů. Kdysi hrdá civilizace ztratila veškeré iluze o svém božském původu a celá společnost se soustředila jen na hledání čisté vody a jídla. Národní smutek ze ztracených měst pomalu přecházel ve svíravý strach z Mezinárodního soudu. Zatímco davy prohledávali ostré sutiny kvůli hrstce syrové rýže, muži odpovědní za tuto katastrofu potichu opouštěli ocelovou palubu. Všichni přeživší upírali zrak na tváře padlých ministrů a generálů. Postaví se strůjci válečného pekla před americkou popravčí četu, nebo znovu ovládnou zničenou zemi? Jejich osud zůstával záhadou. Zatímco miliony Japonců bez domova v srpnu 45. roku umírali hlady, generál Douglas MacArthur přijel přetvořit jejich kulturu a rozdat spravedlnost. Dveře transportního letadla cvakly. MacArthur sebevědomě sešel po kovových schodech. V zubech svíral slavnou kukuřičnou dýmku. Dole na letištní ploše stály zástupy vychrtlých, potrhaných místních obyvatel.
Kontrast byl do očí. Okupační aparát okamžitě spustil masivní přeměnu ostrovního státu. Američané diktovali novou ekonomiku, cenzurovali tisk a drasticky měnili tradiční japonský byt. Vydávali hladovějícímu obyvatelstvu plechovky ze svých vojenských zásob. Fádní, nepřirozeně mdlá chuť cizích přídělů definovala první měsíce tvrdé kontroly. Washington ale rychle změnil priority. V regionu rostla síla komunismu. Strach z Moskvy donutil Američany jednat vysoce pragmaticky. Včerejší fanatičtí nepřátelé se museli okamžitě stát spolehlivou bariérou proti Sovětům. Vláda Spojených států proto začala lít obrovské prostředky do obnovy zničené infrastruktury. Běžná společnost se stala bezmocným rukojmím nové globální hry. Tento pragmatismus v zápětí tvrdě zasáhl i soudní síně. Tokijský tribunál měl původně potrestat všechny válečné vůdce, ale právo ustoupilo politickému trhu. Prokurátoři některé generály poslali na popraviště. Jiné prominentní postavy z řad elit však soudy ušetřili, protože představovali užitečný nástroj pro udržení poslušnosti. Americká administrativa cynicky vyměnila spravedlnost za pořádek. K roku 1952 už tuto kdysi hrdou a uzavřenou společnost nebude možné vůbec poznat. Okupace a nucená transformace celého národa trvala přesně 7 let. Aby generál MacArthur udržel miliony poražených na uzdě, donutil císaře k nemyslitelnému. Bůh musel sestoupit na zem. Tradiční hladké hedvábí okamžitě nahradila tuhá látka evropského civilního obleku. Kapsy, klopy, kravata. Ostrý vizuální řez novou epochou. Stal se živý Bůh skutečně obyčejným člověkem, nebo to byla jen geniální role pro přežití? Strach z oprátky diktoval jasný krok. V roce 1946 Hirohito přistoupil k mikrofonu a navždy se zřekl svého božského původu. Hlas z rádia rozbil staleté dogma. Šokovaná společnost strnula. Ještě téhož roku vyrazil císař na inspekci do Hirošimy. Scéna popírala veškerou logiku. Všude spálená země. Měsíční krajina plná popela. Kolem stáli zmrzačení přeživší. Lidé s těžkými popáleninami se ze zoufalého zvyku stále hluboce klaněli. Klaněli se muži v cizím obleku, jehož jménem celá tato apokalypsa začala. Ústava z roku 1947 následně dokonala dekonstrukci mýtu a z neomezeného vládce udělala bezmocný symbol. Národ svou novou roli přijal. Fanatická poslušnost se plynule přetavila v budování kapitalismu. Krvavý historický paradox zafungoval. Když v roce 1989 Hirohito zemřel, Japonsko už vládlo světu jako druhá nejsilnější ekonomika planety. Sklo a beton vizuálně vymazali paměť na poválečné ruiny. Zatímco davy dál nesly jizvy války, hlavní tvář zkázy unikla jakémukoliv trestu. Místo cely smrti se bývalý Bůh schoval do laboratoře a pod mikroskopem v klidu klasifikoval vzorky mořských ryb. Za 12 let stane architekt japonské okupace v čele vlády, ale v srpnu 1945 čekala rozbité impérium jen oprátka. Hirohito už zkoušel roli nevinného mírového panovníka. Generál Hideki Tojo zatím ležel na podlaze, z hrudi mu tekla krev. Tojo vládl jako premiér od roku 1941. Vyslal bombardéry na Pearl Harbor. Teď chtěl potupně uniknout. Kulka ale minula srdce. Generál totiž předtím požádal svého lékaře. Nechal si na hruď nakreslit uhlem přesný terč. Při stisku spouště se mu ale zachvěla ruka. Strach zmařil poslední plán. Zatímco Tojo mačkal spoušť, následky jeho rozkazů už spolikaly stovky tisíc životů. Národ zůstal sám. Obyčejní Japonci spali v troskách vybombardovaných měst. Zoufale hledali jídlo. Platili účet za vůdcovi ambice. Tojova ruka podepsala invazi na Filipíny. Jeho armáda hnala zajatce přes neprostupnou džungli. Batánský pochod smrti nepřežili tisíce Američanů a Filipínců. V Mandžusku mezitím pracovala jednotka 731. Lékaři tam prováděli bestiální experimenty na živých lidech. Tojo zemi zničil. A Tojo teď odmítal nést vinu. Američtí zdravotníci vyrazili dveře tokijské rezidence. Vtrhli do pokoje.
Místností se táhl těžký zápach střelného prachu. V zápětí ho ostře přebyl pach lékařského lihu. Lékaři padli na kolena a začali ránu spěšně zašívat. Nešlo o milosrdenství, šlo o chladný výpočet. Vítězové potřebovali zachránit diktátora pro tribunál. Svět musel vidět jeho pád v přímém přenosu. Američtí vojáci naložili krvácejícího muže na plátěná nosítka. Masakr v Manile sežral přes 100 000 civilních životů během jediného měsíce. Kolosální demografická katastrofa. Zatímco američtí lékaři v Tokiu zachraňovali krvácejícího Tójoa pro tribunál, na Filipínách spojenci zatkli další modlu národa. Generála Tomojukiho Yamashitu. Může vojevůdce zaplatit zajatka, i když nevydal rozkaz? Vítězové řekli jasné ano. Rok 1942 udělal z Yamashity legendu. Rozdrtil britskou obranu. Dobil Singapur za pouhých pár týdnů. Získal respekt celého světa. Ale filipínské tažení jeho mýtus zničilo. Obrana ostrovů se pod americkým tlakem zhroutila. Ustupující japonské jednotky ztratily v ulicích hlavního města jakékoliv zábrany. Vojáci podřezávali celé rodiny, pálili plné nemocnice, znásilňovali ženy. Atmosféra naprosté beztrestnosti nakazila každého střelce v troskách. Yamashita toto krvavé běsnění neřídil. Tvrdil, že ztratil se svými muži rádiové spojení, že neměl jedinou šanci masakrům zabránit. V srpnu 1945 poražený velitel složil zbraně. Čekal standardní zacházení s válečným zajatcem. Místo toho ho vojenská policie odtáhla rovnou před soud. Výmluvy na válečný chaos tribunál nezajímaly. Kdo drží velitelskou hůl, platí za hříchy svých mužů. Do mezinárodního práva v ten den poprvé vstoupil koncept velitelské odpovědnosti. Když v říjnu 1945 začal soud s Yamasitou, proces se okamžitě proměnil ve zběsilé divadlo pro mezinárodní publikum. Svět čekal pečlivé zkoumání důkazů. Právníci chtěli mapovat velitelské řetězce. Místo toho nastoupil bleskový tribunál. Soudci svědky téměř neposlouchali. Společenství národů žádalo okamžitou pomstu za manilský masakr. Spojenci chtěli rychlou krev. Obhajoba marně ukazovala na přerušené spojení a zničené komunikační linky. Generál nevěděl o chaosu v ulicích. Před soudci stál s hrdostí vojáka. Přímé důkazy chyběly. Přesto se spravedlnost vítězů nezastavila. Symbolická poprava pro ní znamenala mnohem víc než zdlouhavé vyšetřování faktů. 7. prosince 1945 padl verdikt. Vinen. Trest smrti. Yamasita přijal rozsudek bez emocí. Byl to tvrdý vzkaz pro celé poražené Japonsko. V tichu vězeňského dvora klapl ocelový mechanismus. Ozval se jen suchý zvuk otevírajícího se poklopu popraviště. Tělo padlo do tmy 23. února 1946. Yamashita zaplatil za masakry v ulicích. Hideki Tojo musel v roce 1946 čelit něčemu mnohem většímu. Přišel čas veřejně odpovídat za vyhlazení celých národů. Jak potrestat člověka, který rozpoutal světová jatka? Tribunál zvolil veřejné ponížení před šibenicí. Stráže vyvedli diktátora z cel věznice Sugamo. Tokijský proces začal. Soudní síň zalilo oslepující světlo reflektorů. Tojo seděl na dřevěné lavici, sluchátka na uších. Mlčky naslouchal monotónním hlasům překladatelů. Ze všech stran útočily blesky reportérských fotoaparátů. Ostře zachytili každý pohled poraženého vůdce. Tribunál okamžitě otevřel složky pro zločiny třídy A. Soudní aparát běžel 2,5 roku. Úředníci sepsali přes 40 000 stran stenozáznamů. Byla to kolosální snaha zdokumentovat destrukci celých společností. Prokurátoři hodiny četli nekonečné seznamy zavražděných civilistů. Zazněl nankingský masakr. 300 000 zmasakrovaných těl během pouhých 6 týdnů. Tojo své činy neskrýval. Vše prý nařídil pro záchranu císařství. Obrovský rozsah hrůz ale roztříštil jakoukoliv obhajobu. 12. listopadu 1948 zazněl verdikt. Tojo stál před soudci. Jeho tvář zůstala při ohlášení rozsudku smrti naprosto neproniknutelná. Kamenný výraz zbavený veškerých emocí. 23. prosince 1948 dokonal soud své monumentální divadlo. Oprátka čekala.
Svět na jeden prchavý okamžik uvěřil, že spravedlnost zvítězila a kořeny zla jsou definitivně spáleny. 7 těl současně padlo do propadlišť. Prosinec 1948. Zatímco těla 7 popravených vůdců tajně mizela v plamenech krematoria, z brán stejné věznice Sugamo klidně odešel Nobusuke Kishi. Spojenci ho přitom v roce 1945 zavřeli jako prominentního válečného zločince třídy A. Seděl v cele. Očekával jistou smrt. V 30. letech proměnil Mandžusko v nekonečný tábor hrůzy. Nucené práce zavedl jako tvrdou normu. Zotročil miliony Číňanů a Korejců, protože bez jejich potu a krve by japonská ofenziva okamžitě skolabovala. Lidé plivali krev v dolech a umírali na vyčerpání. On ve své kanceláři chladnokrevně sledoval grafy těžby uhlí. Zatímco 7 generálů zaplatilo za své rozkazy životem na provaze, člověk, jehož ekonomické příkazy nahnali do pracovních táborů miliony nevinných, dostal plné odpuštění. 0 dní u soudu pro úředníka, který řídil ekonomiku celého impéria. Studená válka rychle smazala paměť na oběti. Washington se děsil šíření komunismu v Asii a zoufale potřeboval fanatické spojence. Místo katů tak do Kishiho cely vstoupili američtí agenti. Položili před něj složku s propouštěcími dokumenty. Těžká železná vrata věznice Sugamo s drásavým rachotem odskočila. Neotevřela se pro konvoj smrti, ale pro tichý odchod na svobodu. Muž v obleku vyšel na ulici. Politická užitečnost bleskově vymazala všechny zločiny proti lidskosti. Úřady proti němu nikdy nevznesly jediné oficiální obvinění. Muž, který o vlásek unikl oprátce, nezmizel v šedém davu. V roce 1957 usedl Nobusuke Kishi rovnou do křesla japonského premiéra. Šokující triumf. Kdo píše pravidla nového světa? Ti, pro které jsou včerejší zločinci cennější než spravedlnost. Bývalý vězeň se stal hlavním architektem poválečného zázraku. Továrny rostly, výroba zrychlovala. Kishiho tvrdé reformy položily betonový základ nového hospodářského boomu. Světový trh ochotně upřednostnil průmyslovou sílu před historickou pamětí. Fotoaparáty bleskaly. Kishi si s úsměvem třásl rukou s nejvyššími vyslanci Spojených států. Přesně s těmi diplomaty, kteří ještě před 10 lety fanaticky požadovali jeho popravu. Čína a Korea sledovali jeho strmý vzestup se zuřivým pobouřením. Pro miliony přeživších to byla tvrdá facka, otevřený výsměch. Kishi se ale neohlížel. Křik obětí ho vůbec nezajímal. Bývalý lídr okupační správy chladnokrevně ignoroval zoufalé protesty sousedních zemí a raději budoval pevnou mocenskou strukturu nového státu. Zatímco v roce 1984 potáhnou zanětky japonské politiky kriminální bosové, dříve byla situace jiná. V roce 1941 určovali osud impéria generálové ze staré školy. Muži jako Masaharu Homa. Prašné cesty poloostrova Batán se brzy staly bezejmenným hrobem pro tisíce lidí. Jak se brilantní triumf proměnil v národní ostudu? Pochod smrti na Filipínách ukázal skutečnou cenu dobývání. Na začátku války udeřila japonská armáda s drtivou silou. Triumfální obsazení města Manila připomínalo blesk. Vojáci hrdě pochodovali hlavními třídami. Císařství slavilo. Homa stál na samém vrcholu své vojenské kariéry. Ale bleskové vítězství přineslo obrovský problém. Desítky tisíc amerických a filipínských zajatců padly do rukou logisticky nepřipravené armády. Vítězové neměli jídlo, neměli transportní vozidla. Měli jen bodáky a absolutní pohrdání poraženými. Těžké armádní boty tupě dopadaly na prašné cesty. Slunce nemilosrdně pálilo. Nekonečný průvod vyhladovělých a nemocných zajatců se potácel džunglí. Délka pochodu smrti činila přibližně 100 kilometrů. Kdo zastavil vyčerpáním, toho stráže ubili pažbami. Kdo upadl na zem, dostal okamžitou ránu bajonetem do zad. Tradiční vojenská čest důstojníků se vypařila v tropickém vedru. Zůstal jen čistý sadismus. Desítky tisíc rodin za oceánem marně čekali na dopisy od svých synů. Homa později před vyšetřovateli tvrdil svou nevinu. Hájil se papírovými rozkazy k humánnímu zacházení. Zbytečně. Skutečná realita voněla po hnících tělech u silnice.
V roce 1945 impérium padlo a spojenci začali tvrdě účtovat. Bývalý hrdina najednou překážel naprosto všem. Vlastní důstojníci ho bez milosti obětovali, aby skryli své vlastní krvavé stopy z filipínského tažení. Spojenecká vojenská policie obklíčila generálovo sídlo. Američtí vojáci nasadili zlomenému veliteli pouta a eskortovali ho před válečný tribunál přímo do Manily. Manilský tribunál v roce 1946 připomínal spíše pečlivě zrežírované divadelní představení než spravedlivý proces. Společnost žádala jen rychlou krev. Žalobci smetli veškeré výmluvy ze stolu a nekompromisně obvinili generála ze všech zločinů jeho podřízených. Drastická svědectví zubožených přeživších o krutém hladovění a hromadných popravách nedala obhajobě vůbec žádnou šanci. Rozhněvaný dav udělal z bývalého velitele dokonalého obětního beránka za krvavé hříchy celého impéria. Soudci vynesli rozsudek smrti. V tiché cele se ozývalo pouze slabé šustění papíru, na který odsouzený muž psal poslední dopis milované manželce. Generál v textu hořce litoval porážky národa, ale tváří v tvář smrti stvrdil svou nezlomnou vojenskou hrdost. Očekávaná milost pro něj nepřišla. Popravčí četa zastřelila Masaharu Homu 3. dubna 1946 na odlehlém travnatém poli na Filipínách. Zatímco velitelé jako Homma končili na jaře před popravčí četou, imperiální elita zažívala jiný druh trestu. Těžká úřední razítka hluchým úderem dopadala na tisíce propouštěcích listin. Tokio se čistilo. Okupační správa vyhodila ze státních úřadů 200 000 lidí. To byla populace celého jednoho dobového japonského města. Z vládních budov odcházely davy mužů s prázdnýma rukama. Balili si věci, mizeli v troskách. Proč Američané brzy vrátili moc těm, které sami vyhnali? Strach ze Sovětského svazu je donutil navždy zapomenout na spravedlnost. Nad Ázií se začal stahovat temný stín nového velmocenského konfliktu. Začínala studená válka. Washington nutně potřeboval ostřílené byrokraty pro udržení chodu rozvráceného státu. Z veřejných amplionů hřněla hlasitá hesla o naprosté očistě národa. Ve stínech se ale bývalí zločinci potichu vraceli do svých starých ministerských křesel. Podezřelí muži najednou opouštěli ostře střežené cely bez obvinění. Bývalý architekt manžuského vykořisťování Nobusuke Kishi a vlivný boss podsvětí Yoshio Kodama vyšli na svobodu. Nezmizeli v zapomnění, naopak. Kishi si plynule dokráčel až pro křeslo japonského premiéra. Kodama svými černými fondy zaplatil novou politickou stabilitu. Krutá minulost dostala dokonalou amnestii ve jménu boje proti komunismu. Asijské oběti mohly jen tiše zuřit. Nová politická linie trhala staré okovy. V roce 1948 darovala svobodu nečekanému okruhu lidí. Mezi nimi stál i Yoshio Kodama, architekt stínového impéria. Během války okupovaná Čína krvácela. Kodama z její bolesti udělal výnosný biznis. Pašoval úplně všechno – zlato, zbraně, narkotika. Obrovské zisky z tohoto asijského černého trhu tekly bez jakýchkoliv překážek rovnou do bezedných pokladen japonské císařské armády. Kodama sice nenosil uniformu, ale jeho skryté pašerácké trasy držely válečný oheň naživu. Tisíce čínských závislých tak nevědomky platili za japonské kulky. Na podzim roku 1945 pád císařství jeho obchody zastavil. Spojenci ho okamžitě zavřeli do věznice Sugamo. Za těmito zdmi tehdy čekali na soud ti nejhorší strůjci celého konfliktu. Krutí generálové, bývalí ministři. Právě proto se Kodamův případ stal děsivým precedentem. Osvobození vlivného šéfa podsvětí z takového místa ukázalo obyčejným lidem jasný symbol totální beztrestnosti. Obyčejný kriminální boss se vyhnul oprátce. Záchrana přišla ze zámoří. Amerika nutně potřebovala silné spojence proti šířícímu se komunismu. Kodama nenáviděl Rudé víc než cokoliv jiného. Spolupráce vznikla v tichosti. Těžké ocelové dveře věznice Sugamo se s duněním rozletěly a propustili drogového dílera zpět na ulici. Ze zločince se přes noc stal tajný partner americké CIA.
Z nahromaděných krvavých fondů pak Kodama obratem začal financovat novou, vládnoucí, liberálně demokratickou stranu. Kodamovy miliony nekončily jen v politických trezorech. Krvavé peníze proměnily Yakuzu ve svrchované vládce každodenního života. Jak daleko sahal vliv syndikátů? Od rozdělování jídla na zničených ulicích až po kontrolu nad televizními obrazovkami celého národa. V zakouřených místnostech se scházeli bosové podsvětí. Tiše porcovali mapu poválečného Japonska. Na spontánních tržištích se vznášela těžká, nasládlá vůně pašovaného cukru. Zbědované rodiny za něj platili potetovaným překupníkům. Vydávali poslední úspory. Jiná cesta nebyla. Chapadla organizovaného zločinu rychle zadusila i rodící se popkulturu. Scénáře oblíbených mídlových oper pravidelně přistávaly přímo na stolech kriminálních autorit. Šéfové gangů škrtali nevhodné dialogy, určovali osudy televizních hrdinů, formovali myšlení milionů diváků podle vlastních pravidel. Yoshio Kodama řídil tento neviditelný systém s tichým požehnáním americké CIA. Pro tajné služby představoval obří kriminální aparát, ideální nástroj k udržení kontroly nad probouzející se společností. Tvůrce Stínové říše si tak zajistil klidný život. Kodama si udržel drtivý vliv téměř 40 let. S lehkostí přežil celé generace japonských lídrů, těch samých politiků, které předtím sám vlastníma rukama vynesl na samotný vrchol moci. Architekti minulé destrukce se tiše proměnili v nedotknutelné elity nového státu. Yoshio Kodama zemřel v roce 1984, aniž by za své válečné zločiny jedinkrát stanul před soudem.